Ahoj, máme další neděli, to znamená, že je před náma další rozkecáno. Zdraví vás Práža, trochu nemocnej, tak doufám, že u to nebudu moc kašlat a se mnou je tady i zdravý Velko. Ahoj. A dneska zase bude spoustu tém, tak jak jste zvyklí, tak jak to prostě znáte. Šaka, Southampton, Ribery, Početino, Ibra, Lewandowski, Milner, Ronaldo, Ezil, Škriňár, Verati a tak dále. Prostě bude tam toho ranec. Ale co já bych chtěl říct jako to úplně nejdůležitější, tak v popisku videa bude, pokud nezapomenu, já vždycky říkám, pokud nezapomenu, a často zapomínám, ale pokud nezapomenu, já nebo Vilko, tak do popisku videa hodím odkaz na merch, protože už jsme ho odtajnili. Takže kdo ještě z vás třeba neviděl, jak vypadá nový merch, který bude v prodeji v druhé polovině listopadu? No a v druhé polovině listopadu už určitě, jo, jakože na konci listopadu, druhá polovina listopadu už bude v prodeji. Novembra. Prodej. Tak, novembra. Um, takže stačí, stačí se podívat na Instagram dole. Já vám ho hodím do popisku, snad to nezapomenu. Když tak kdybych zapomněl, tak to tam hoď ty velko, nebo mi to připomeň. Tak ty budeš na hádzovek rozkecáno, no, právě. v takomto čase. No jasné, kdy ale to bude víš, bude zverejňovat. Zp zpětně víš, by si z toho všiml. Ale snad na to nezapomenu, já snad napíšu, abych tam dal, jenomže ty odkazy jsou taky, že je to složitý občas. No ale každopádně v první řadě asi bych chtěl jenom poděkovat za ty reakce, které jste nám psali do zpráv na, na, Instagramu, že se to spoustě z vás líbilo, z čehož mám radost. Velko ještě ne, protože to neviděl. A... Co jsem neviděl? no tak nebo koukal si na ten? Na, na, ten Instagram s merchem? Ho, jasno, jsem potvrdoval žádosti. Aha, ok, tak jsme to viděli oba. A... Takže takže jsem za to rád a jsem zvědavý, jak se vám to bude líbit i, i těm ostatním, kteří tam přijdete. A s tím, že ne úplně každý asi zachytil cenu, ta cena bude za ten merch 399 českých korun. Nevím, kolik je to na eura. Počkej, rychle prepočet, Můžeš. No. 15? CCA, něco takový, Aj, nevím. Hmm. 15x36. 15 aby, aby nám nikdo 50. pak neřekl, že to, že to místo 15 je 20, víš? Ne, mm. 20 to už je... na ne, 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 15. Jo. Máš a... kalkulačku? Jo, no, už, už to jdu tady. Proč to no, víš, 15. protože... Hmm, pak nikdo neřek. Kámo, hmm. to nemůže být víc. Uh, no, je to nějakých 16 euro. Aha. Uh -huh. Ukazuje mi to 15,5, no, takže prostě 16 euro. a uh, CCA takže, takže to, bude, to bude brzo v prodeji, dost možná uděláme i nějaký předprodej, ale to vám všechno řekneme. Hele, v dalším rozkecánu vám řekneme si myslím nějak konkrétnější informace, jak to s tím merčem bude a je dost možný, že během příštího rozkecána by mohl být předprodej, což ale nechci slibovat. A teďka jsem to skoro udělal, ale pak jsem to zarazil, takže to je v pohodě. Alebo možná udělat nějaké video samostatné? to je taky dost možný, no. Ale já si myslím, že nějakýho 20. 15. až 20. to bude jako úplně, že už, to bude, že už to budeme mít doma a budeme to moc jako úplně posílat. <coughs> Pardon. Ale, ale během příštího týdne by teoreticky mohl být nějaký už předprodej, no. A dát třeba za nějakou lepší cenu lidem, kteří si to koupí předem. No, tolik můj úvodní monolog a můžeš asi Alebo vám to, alebo no? vám to aspoň respektive neujde. Keď si tak vezmeš. Jak to Tak, v Jak tak je šance, že v predpredaji ti vyjde číslo, ako no. kdyby si to mal kupovať potom, ne? Či ne? Ještě jednou. Že je šance, že když si to kúpiš skôr, že ti vyjde číslo, Jo, A velikost, můžeme, myslíš. To. Velikost. No, jo, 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 no to jo, to jo, no, no to určitě. A zase tam bude určitě nějaký omezený množství, jo, nebudeme těch kusů mít prostě tisíc, jo. Takže určitě tam bude nějaký omezený množství, který ještě nemáme úplně přesně daný, ale, ale bude tam omezené množství, takže samozřejmě ten, dostoveme v předprodej, tak má 100% jistotu, že že to triko bude mít do Vánoc, takhle bych to řekl. No, Protože ono to triko po, postupně bude určitě jako že budou se dodělávat do tisky a tak, ale, ale že tak to bude před prodej, tak určitě o vánoce to bude mít pod stromkem. Ale už skeců o merchandisingu a pojď na to první téma. Jinak, mm -hmm. já se omluvám, ale já mám kašlu, takže já třeba každý, každý dvě minuty takhle budu kašlat, což není moc příjemný. Ale budu se snažit to udržet co nejvíc. Super. Granit Šaka reaguje na udalosti ohľadne situácie počas striedania v zápase s Crystal Palace. No, ono to celé bolo asi tak, nejaký koment. Bolo prostě 2-2, Šaka išel dole, išel hrať ten Bukayo Saka, ten mladík. No a hmm. Šaka išel trošku pomalšie, ako, ako by asi fanúšikovia čakali. Začala tam vlastne nejaký piskot, Štaka tam začal rozhadovať, rozhadovať, rukami, potom začal niečo s kapitánskou páskou ešte vystrelil, nakoniec si položil ruchu, o, akože, ruku k úchu, aby vlastne, či akože, počuje, provokoval tých vlastných fanúšikov, ozval sa ešte väčší pískot, hodil potom dres, odišiel do tunela na drbany, tak, tak, tak celá situácia, o tom asi všetci vie, co čo sa tam stalo. No a on potom vlastne už nehrál vlastne v zápase Európskej ligy, nehral vlastně ani dnes proti Wolves. Mhm. Mm som Ja som nepozeral zápas Arsenal Wolves, ale myslím, ne. že ne, ale myslím, že tam nebol. Ak tam bol, tak sa ospravedlňujem, ale viem, že tam bol Ezil, to som zachytil. Ale myslím si, že Šaka ešte nehrál. No a je tam nějaké jeho vyjadrenie. Prečítám prečítam ho celé? Můžeš, můžeš, no. Chcel by som odstupom často reagovať na, ne na nedělné události a vysvetlím vám v krátkosti, proč to všetko stalo. Opäť prekladám z rovno do slovenčiny. Milujem Arsenal a vždy v jeho drese dávam 100% do seba. Ako na ihrisku, tak aj mimo neho. Čo sa stalo so mnou, akože silno pohnulo, nějak ako by som to proložil. V posledných mi opakovaně chodí, ako chodia mu vyhrážne správy na sociálnych sieťach, kde sa dozvedám, že mi polámu fanúšikovia nohy, zabijú mi ženu, a želajú si, aby moja dcera dostala rakovinu. To všetko prispelo vlastne k jeho nigelnej frustrácii. Ale mm, ale akože jeho reakci ho mrzí, pretože svojim jednáním urazil fanúšikov, klub a jeho zamestnancov, ktorý má rešpekt a chce, aby sa vlastne ich vzťahy opäť obnovili a užívali si spoločne futbal. Taký to voľnejší preklad nebol no, úplne doslovný, no, jasné. ale... Tak v prvom řadě asi... som, asi fotbal šaky Pod... si nikdo moc fanoušků Arsenalu neužíval, jakože nikdy. No to asi ne, ale kámo, když ti takové takéto zprávy, je to, to všechno to už je trochu moc, ne? Hele, stoprocentně je to moc, stoprocentně je to přehnaný. A... například na straně šaku. Um, já ne, ale souhlasím s tím, že je to přehnaný, že je to šílený, že něco takového by se nemělo, ale něco takového se děje, nechci říct úplně každý den, ale každý rok určitě. Víš, že to je... je ne, ne, není to nic jako novýho u, u fotba, nebo nejenom u fotbalistů, ale u, u, veřejně, u veřejně, známých lidí. Hmm. Dneska prostě ve světě internetu má každý mobil, každý má sociální sítě, každý může napsat zprávu a tyhle zprávy nepíšou inteligentní lidi, kteří jsou spokojení se svým životem. To ti napíše někdo, víš co, kdo, je, kdo není ani spokojený sám se sebou, <kým> a, a vylívá se to potom na někom jiném. A tohle je i případ Čaky, což já souhlasím s tím, že není to správný a tak dále, bla, bla, bla. Na druhou stranu, on je profesionál a on na tohle musí, i když, a když to zní fakt debilně, tak on musí být na tohle zvyklý. On musí tohle přijmout a je to... Dá se říct, že je to součást jeho práce, aby na to dokázal reagovat profesionálně, protože ať už se bavíme o tom, že ho někdo vyprovokuje na hřišti, a musí tam zůstat v klidu, tak stejně tak i mimo hřiště. Jo, a on to, že udělá tohle, tím ničemu nepomůže. On naopak jim ještě dodá energii těm hejtrům a těmhle, a těmhle lidem, že ho budou ještě víc urážet a ještě víc to budou řešit. On, on jim naopak pomohl tím, co udělal, tak on tou frustrací jim jenom dodal energii a vlastně jim potvrdil, že to, co dělají, dělají dobře. A měli by v tom dál pokračovat, pokud chtějí, aby odešel z Arsenálu. Takže já nejsem na straně ani jednoho, protože šaka se měl chovat jinak. A to, co samozřejmě, ale píšu ty lidi, tak je taky úplně mimo. Řádně mimo. Takže asi tak já jsem jako někde mezi spíš, nebo ani na jedné straně nože. nesouhlasím s ani jednou stranou. Každopádně a... jsem snavý, že to se stane, stane reálně. A on povedal, že chce, aby hrál, aby se hrálo aby hral ďalej. Dneska uhum. nehral. Je kapitán klubu. Což v první řadě kámo nechápu do... Pardon, jak on se může stát kap... nebo jak se on mohl stát kapitánem, to je už první věc, která je úplně nepochopitelná. Kámo, to tam má být kapitán, věc? To je úplně jedno kámo, ale ne šaka, který je úplný tragéd. Ale víš, Emery ho dává hrát skoro každý zápas. No, to nemění nic na tom, že je tragéd. No tak ale vidíš, prostě asi Premieriho ho tragedně, víš, a keď hraje každý zápas a v kabině je asi líder, tak ho dá za kapitána. To. Chápu... Po... No já ja to chápu, ale stejně s tím nesouhlasím. Mm. Tak asi tam jiný líder neje, no. Když se pozřeš na ten tým, tak tam ťažko vybrat kapitána. Ale je na jednu stranu těžko, na druhou stranu se to dá udělat i tak, že kapitán může, může být jako. Nemusí to být za mě třeba, prostě Sokratis je mnohem větší lídr. Jo. <coughs> uh, ne, neříkám, že on je nějak ideální kapitán a tak dále, ale, ale on, on je prostě lídr. Dovedu si představit i aubu jako kapitána. Není tu žádný prostě týpek, který by tam řval, řval po spoluhráčích, ale má přirozený respekt. Vieš, ne, ale on mě... na jedné straně, straně hovorí, že nechápeš, jako může být Šaka Kapitán a potom to Sokratisovi. To je těž tragický. A pro, jako pro mě Sokratis je mnohem lepší než Čaka. No, určitě je lepší než Čaka. Tak tvé kámo, je fakt jako šílený už jako několik let. Já Sokratis jasný dělá chyby, ale druhá věc je hra s Luizem v obraně. Jo. Dost podstatný tak, <laughs> ale... Jo, no, jasně, jako není to úplně asi ideální kapitán. Ale... Ale za mě by to určitě větší smysl, jak u Šaky. Ale, ale já osobně bych dal asi Aubu, kdybych měl vybrat jako jednoho, protože on je, jednak jako je tam prostě nejlepší. A druhá věc je, že není to o tom, aby, tam, aby ten nejlepší fotbalista byl kapitán, ale on jde i příkladem tím, jak maká na hřišti. Víš, že není línej a tak dále. Takže za mě, mě... ještě napadl, Zraněný, který se vlastně vrátil z On je v klubu už poměrně dlouho. Hráč je dobrý. No. Teoreticky za to, že je v klubu dlouho možná jo, ale to je... Jako jeho on nevidím jako lídra vůbec víš. Ne, ale jakože napadl má ještě on. Mm -hmm. Jo, Keď teoreticky. Si spává, že ani Auba není lídr, je najlepší, ale že není mm -hmm. to nějaký prostě rváč a tak. Tak mě napadl ještě Bellerín celko. Jako mm -hmm. mm -hmm. že není to líder, ale prostě je v klubu dlouho, pozná to tam z dlhodobého hlediska se bavíme možno o najlepšom hráčově arzenálu. Hmm. Čo ty nejaký hľadisko, keď si vezmeš? No, v tom ja, ja, No to je, to určitě je ono. No koho tam môžeš, dl dlhodobého hráča tam aj nikoho považovat prakticky. To je druhá hmm. věc. Tak ještě on napadl. no. <laughs> on mo... <coughs> Týba, ten kašel mě zzaběj. Hej, tohle bude 100% nejhorší rozkecáno pro mě. Já celou dobu, co mluvíš, tak se snažím, abych nezakašlal, tyjo. No. Uh, jdeme asi na další téma, ne? Uh, hráči Tnu věnovali své mzdy Charitě. Po pátečním debaklu teda s Lestrem, kdy dostali vlastně 9-0, tak klub odhalil, že všichni hráči prvního týmu přes víkend intenzivně trénovali a pokusí se tak Odrazit od nejvyšší venkovní prohry v historii Premier League. Což se jim vlastně i povedlo, protože sice prohráli teďka, vlastně dneska, v sobotu, prohráli, nebo včera, pokud video vyjde zítra, tak vlastně včera, City prohráli, prohráli sice se City, ale bylo to 2-1 a dostali goly až úplně na konci a ten výkon z jejich strany nebyl vůbec špatný. Takže si myslím, že relativně se jim to i povedlo. A tohle je něco, já si myslím, že takáhle reakce je úplně správná, úplně v pořádku, protože je důležitý na to, když se vám něco nepovede, prostě nějakým způsobem zareagovat. A to, že ty, ty peníze dají charitě, tak je to takový jako trošku sluníčkářský krok, ale je, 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 dobrý podle mě myslet i na, i na nějaký zadní vrátka a on nechce si proti sobě poštovat fanoušky. Jo, a tohle je aspoň něco, že aspoň trochu udobří a, a budu podporovat i v těch dalších zápasech. No. Nebo co si o tom myslíš ty? Taký krok, no. Jak víš, no, je Asi hmm. bylo lepší, kdyby v nejbližších 5 zápasech získali 11 bodů. Ty mě hovorím, že nemají dávat na charitu peníze a tak. Je to mm -hmm. dokonce uh, i charita, i Sounds Science Foundation, čili mm -hmm. to tak, že je to OK, ale fanoušikové by asi viac ocenili, keby začali hrať. To souhlasím, no. Vieš, ako to je taký krok, že dali sme peniaze na charitu, wow, super. Vieš, to ví, vie, kolik tam peniazy dávají reálne na tú charitu, celý klub. Hmm, hmm. kde to ich charita, víš, možno aj veľké a tie peniaze sú reálne možno nič. OK, vzdali sa platu jednodňového, koľko to je. Ako je to fajn, no, ale asi ne, fánučík, ne, ne, fánučík fánučík asi, asi ocení viacej, prostě, že keby prostě nevím, v nejbližších pětích zápasoch nevím, získali 9 bodov. Jo, ja. Ale No určitě. No, Momentálně jsou 17 nás <coughs> myslím, a to je sobota. A vlastně hmm. Norvíč Watford vlastně už hráli. Norwich a Watford hráli. Čiže vlastně jsou 18. i v nedělu. Hmm. Aj hmm. po neděli. No a to je asi dost běda. Ale zase proti dlho... City nehráli vůbec špatně, já jsem koukal na ten zápas dneska. City. Mm. A, ne, a nebylo to jasně, betonovali OK, ale fakt jako hodně dlouho se se dokázali ze City držet. A myslím, že snad 60 minut si ty nevystřelili na branku. Oni měli nějakých asi 15 nebo 18 střel, ale vystřelili na branku až úplně hrozně pozdě. Ale všeobecně Southamptonce v Berěně, že jako má akademii dobrou, tak dlouhodobo, ne? No, nebo vyšel tam ať Volkot Bale a tak, show mm, mm, mm. A prostě přestupili tam a hráči jako. Mm, Nikdajší byl dobrý, Schneiderlin, Lalana, Mane, okay, nevím, či všetci byli z akademie, asi ne, Schneiderlin, Mane určitě nie. Mm -hmm. ale jakože vychovali ich a tak, všeobecně se bere, že mají dobrou akadémiu ale oni <coughs> roky jakože brutálně trápia. Co minulého myslíš? Roku, minulého roku byli na zostup, toho roku jsou na zostup hmm. a přitom ty hráči tam nejsou až taky špatný po menách. Ale ono, ono po odchodu kumana, to šlo, to šlo jako hodně dolů. No. On šel, on šel tuším do Evertonu, Kuman. To už je jaký dlouho, to je fakt třeba tři roky. Je to úplně no, v Evertoně byl 2016, myslím. No, no. Takže ono už to jako nějaký ten pátek je. A vlastně po jeho odchodu už to nebylo, Ono tak postupně, víš, že postupně to šlo dolů, ale po jeho odchodu už... Tam byl ještě Cloud Puel, ne? Po něm myslím. jo, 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 On tam ještě, ale prostě ty jména tam nemají úplně špatné, jaký tak si vezmeš. No jako jména ne, že by tam měli špatný, ale není to nic extra zase. No. Takže. Ako já osobně jsem som stále čekal čakal A Já taky, ale prostě tohle je Premier League, si, že ty máš skoro v každém týmu máš prostě nabitý hráč a když to srovnáš, víš třeba, no ok, třeba srovnává to s Leicerem je asi nesmysl, ale i když to srovnáš, víš, jako s Watfordem a s těmahle klubama, tak oni nejsou jako nějak, nemají nějak lepší kádr. Tak to určitě ne, ale zase podle mají lepší kádr, nevím, jako nějaký Newcastle. No, jako nemyslím si, že nějak o moc by měl lepší kádr než třeba Newcastle. Ono z toho hrozně, hrozně vyrovnalo ta Premier League, ta druhá polovina tabulky, že každý, každý tým, tým tam má pár kvalitních hráčů. A třeba v Southamptonu, kdo, kdo, je třeba pro tebe jsem Southamptonu nějak extra rozdílovej? Rozmýšlím na zmenami. No? Zmena no? nevím, Inks asi. No Inks. <laughs> to myslíš vážně teďka? Já, ne, to je první, co Ale ne, tak všeobecně, když si věřím, minulého roku prostě to měl tam takových takých zajímavých hráčů. Neměl okay. tam zajímavých hráčů? No, jako jo, Předtě, ale... Art, Pros... No, OK, OK, Word, Word, Pros je super, uh, je tam je tam Redmond, který je super, ale víš, že je to prostě Premier League a takovýhle hráči jsou právě v každém druhém klubu. No, to jakože ano, ale jakože po menách, podle mě, to je také zajímavější. Vím, že jména něco všetko, ale jako po menách, aj Hojbjerg tam je mladý, taky, taky, akože mal nějakou minulou, víš, byl v Bayernu no, například, okay, vím, okay. že to není všetko, vím, že to není všetko, ale prostě taky hráči, kteří někde byli a tak, čekal bych jsem Mm, Ok. Ale v takovémto smyslu, víš, no, Longstaff, Longstaff z Newcastle, hej, jeden a druhý a pověš si, Akože Wordprose, alebo Hojbělk, tak koho si vyberíš? No ok, no to ani nevím, koho bych si vybral, protože myslím si, že prostě Wordprose je ten ten je mega dlouho prostě hypovaný. od nějakých, já nevím kolik mu bylo je, on mu od 17, no, do, z, od 18 od 17 ho no, no a dneska mu je kolik, to prostě je prostě mu 25. 25, no 25, 26 něco jo. a a vím si, že on se nikam neposunul, ten týpek Víš, a teď se bavíme o tom, a to stejný ho, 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 Hojberg, že on, on hrál v Bayernu pod Guardiolou, kde byl jakož hypovaný, že nový Tiago, nový Schweinsteiger a tak dále. A dneska hraje 8, no. O pět let později. Víš, ty, že to jsou takový, mně to přijde, jak vyhasné jména spíš. Vím, že to jsou také ty jména, nevím, že jména. A to pro mě třeba je, vůbec jako vlastně to ne, už... nic neznamená, tohle jako jméno pro mě no, nic neznamená. Je... Víš, že to je. Nevím, já, já, právě naopak tohle vidím spíš jako negativum než pozitivum. Protože ty hráči be, bez jména, kteří ještě toho tolik nedokázali, tak mají větší chuť makat a jsou, mají prostě větší chuť hrát a to je pro mě důležitější třeba. Hmm, ale vám si že pro mě je tým prostě sádem ten zaujímavější. Co se týka těch, vám jakože mien, víš, Soares z Interu Miláno, Bertrand, vítěz Ligy majstrov Chelsea, ještě v 2017 reprezentoval Anglicko. Víš, a tak to len prostě, takýmto stylem, víš. Hmm. Westergaard posílá z Montkendbachu, stál strašně velké prachy. No a ako týmto štýlom som hmm. ale tak, no jako tímto stylem jsem to chcel poukázat, že jména tam jsou zaujímavé, ale jako že výkony zjavně jsou také, jako by mali být. No, to je celé. Oky. Hmm, hmm, hmm. oky, OK. Tak jo. Kámo si... Leminu mali z Juventusu minulého roku? Jo, ale to jsou přesně, to jsou úplně přesně ty hráči, kteří prostě tam byli jako v těch týmech úplně k ničemu. No, Nebo ne, k ničemu, ale víš, že te, pro, ne, pro mě fakt naopak je to negativum. To, že hráli ve velkých týmech, ty hráči je negativum. To, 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 nikde nefungovalo, když velký hráč přijde do malého týmu, tak on nemá motivaci. Pro, on, ne, on, už zašil. Víš, že v momentě, kdy ty hraješ za jedno Juventus, velký klub, kdekoliv vyhraješ třeba Ligu mistrů, bla, bla, bla. Neříkám, že Lemena ji vyhrál, že ji nevyhrál, ale... <laughs> já jsem Juventus měl si to podlič... Juventus už obecně dlouho nevyhrál. No, já no právě proto jsem se opravil, kdyby náhodou někdo mi chtěl napsat v komentářích, že mi nejí nevyhrál. Tak vím, že ji nevyhrál, jestli si vzpomněl například například QPR, že jo? Takový a a QPR projekt. On, já vím, to, ale, ale oni to tam taky plak. měli hvězdný fotbalisty a tak, ale to je všechno. Ono, ono tohle nikde nefunguje. Vem si i ty hráči, co chodí z velkých klubů. Kam QPR jo, to... a Machačkalu mám stále v zozname, já to chcem vážně točit video, ale QPR, když jsem to vzpoméně, oni oni mali. To bylo. Oni mali Pamětám si Bosingvu, Ferdinanda, Park Jisunga. Potom tam mali uh, takého velkého stopera, volal Samba, myslím. Jo. Jeho tam mali. Koho tam ještě mali, ty vole? Mm, nevím, napadly mě ty stejný co, co tebe, no Ta Rapta, si ta Rapta? Jo, to byl frér z Tottenhamu, no. Ta Potom tam mali Šona Vrajta Philipsa tam mali. Asi aj jeho. Ale to myslím, tam 30, bylo všechno 30 plus, prostě 33 no, odjeděný no. futbalisti, tak to hmm. bylo jádný hukot. A každému dávali také platy. Nesmysl úplně, no to je, to bolo, hmm, proto, je úplně odsouzený. Ano, samozřejmě ten Saus, neříkám, že Saus, ten dělá to stejný, to určitě ne, ale nemyslím si, že je správná taktika brát hráče z velkých klubů, naopak si myslím, že je lepší je brát z menších klubů, protože mají větší motivaci. Kámo, ale to QPRC, jenom aby to nějak. ale to QPR si otvorilo parádně ty kokso. Jak myslíš? Akože téma QPR, keď si na to spomínám. Aha. No jasně, že to je úplně ideální téma na video, jako. No. zíspětně víš? QPR a machačka. No machačkala taky. A ta machačkala dávala větší smysl než QPR, to bylo úplně mimo, tam bylo úplně špatně. špatně. Možná při tom QPR jsem si otvoril 12-13. pojď, pojď, pojď. Bránke, Julio Cezar. <laughs> Ty folk. Kámo, hm. víš, Julio César. Potom tu jdeme. Uh, 12, to bo 12-13, Fabio na hostovačke, Bosingva, Fabio ten United. No jest vím, Bracha Aj, Rafaela. Bracha Rafaela, to je 12-13 sezóna, uh, Talben Haim, Anton Ferdinand, potom tu jedeme ďalej, Bosingva, je. Stefane Mbia z Marseille tam prišiel, Tarapt, Granero, Klamo, Granero z Realu. Z Realu Madrid, hm. To je v piči. German Ginas, to je z Tottenhamu bývalý hráč, nevím, či si na něj vzpomítáš. Mm -hmm. No jasný. Park Ji-sung, Junior Hoylet, ten kanaděn, mm -hmm. který... A ten můžeš... jako jediný, nebyl v žádném velkým týmu. No, Nebo on byl jako jeden z, on z No, on no. no. Sean Rayfield, Townsend, Remy, Gibril Cisse, Zamora, <laughs> kámo... <laughs> a a nebyl tam i Rio Ferdinand? Nemám ho tu. On tam šel asi až 13, 14 Aha. 12-13 on ještě hrál za 12-13 ještě hrál za United, vyhrál titul. Já, já, 13 tak, 14... tak, tak, tuda... tak se podívej tu další sezónu až 13-14. Protože tam podomeš nějaký hráči chybí. Minimálně Rayo, vím že tam byl ještě někdo. 13-14 tam není ani těž Rio. Hmm. Ale je tam například Dennis Simpson z Leicesteru, terajší. Aha, či bývalý vlastne, vlastně, A sú Ekoto. Uh mm -hmm. Richard Dan, tiež taký známy. Yeah, City. A tu tu ešte. Opäť Granero. Joey Barton. <laughs> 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 Klasik. Mm. Nico Kranchar. Ravel Morrison. Ja, yeah, aj yeah, yeah, Ravel, tyvo. Mm. My boy. Tom Carroll. Josi Benajun to jsou to samé legendy prostě Charlie Austin. A to je tak všetko a 14-15 tam bude Ferdinand. Lebo 13-14 ještě hrál pod moje som Ferdinand, čemu vravil, že má opakovat po Jagielkovi. No, to byl fantastický <laughs> 14, prohlášení. 1415 14, už tam je Ferdinand. <laughs> Ale to už vlastně to bylo rozpadnuté. <coughs> Relativně rozpadnuté mm -hmm. Stále tam jsou hráči jako Sandro Paměťte si Sandra z Tottenhamu? Jo on byl kámo ale to byl fakt frajer Ale jakože to byl fakt frajer Jenom jeho zabili zranění úplně Ale to byl neskutečný záležník Sandro No on tam byl Potom ještě Leroy Fer Z taky těch zajímavých. Ale už to, už, to šlo, už to šlo do sraček no, Ty dva roky prostě to bylo velmi zajímavé. Mm. Jako hráči který se tam dostali Tak to je hodně zajímavý výkvět a zahojili sa Finančně. No, no to 100% nie. Taká anglická čína. No, asi tak. No, pojďme ďalej. Kupiar tu aj nemáme. Deš trojku. Naštvaný Ribery strkal do rozhodčího, čaká ho trest. Já ja jsem o tom vlastne kecal vo včerajšom videu, které vyšlo, ale iba trošku. Išlo tam vlastne o to, že odpiskali gól, pro Láciu v nadstavenom čase. Na 2-1, se prostě nasral, strkol do pomedzného rozhodcu, potom dostal červenou kartu, no a samozřejmě za to, že strkol do rozhodcu, dostal pokutu 20 000 eur a 3 zápasy stopku, samozřejmě asi správné rozhodnutie. i keď druhá věc, ten gol tam, jakože když máš video, proč bys se na to nepozrel, to je jedna věc mm -hmm. a asi to je ta jiná důležitá věc, no no jasný, a ještě tam je info, že... Ribéry se navíc předtím dostal do konfliktu i s trenérem Vincenzem Montelou protože nesouhlasil s tím že byl 10 minut před koncem vystřídán mm. hey, ale jako Montela to komentoval potom tak, že už byl asi velmi frustrovaný a tak, nic nepovedal zle na jeho osobu, já ja jsem čítal mm -hmm. celý rozhovor s Montelom a on se vlastně Riberyho ještě zastal, lebo povedal, že v dnešní době, že je tu video a oni se na to ani nepozru že to není dobré mm -hmm. čiže nijak Ribéry, Ribéry ho nekritizoval, ale ještě bych povedal, že se ho zastal Hmm, hmm, hmm. a nebyl vystřídaný před tím gólem. no bol, já jsem si teď neštudoval tu situaci celou, ale Ribery se předtím no. dostal do konfliktu Montelo, s tenho Vincenzo Montello protože nesouhlasil s tím, že byl 10 minut před koncem střídan čiže on dostal tu redku asi z lavičky už tím pádem tak som to chápal jo ne? jo ok jo chápu okay. Hmm, hmm, hmm. ok ok tak jo čtyřku máme Početíno přiznal obavy ohledně natáčení dokumentů. Dokument se má soustředit na jejich sezonu 2019-20, kamery mají přístup do kabiny a šatny prvního týmu Spurs a na konci tak vznikne podobný sportovní dokument, jako v minulosti měli Manchester City, All Blacks a několik týmů z NFL. Já jenom můžu říct, že jestli jste neviděli dokument o City, je to na Amazonu, toším, tak nic lepšího jsem nikdy neviděl. Je to úplně dokonalý ty záběry jsou autentický. Uh, ty kamery ty jsou. umístěný. to dělají tam Amazon, to je vysvětlené trochu ještě dělají. Uh, jo, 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 jenom jenom takhle jenom v rychlosti, mm. že ty, ty záběry jsou jako autentický, a hráči o těch kamerách ani nevěděli. Tam prostě byly umístěný, takže fakt to bylo uh, 100%, dělý, což je skvělý. Pokračuju teda dál. Uh, Argentinský coach v minulosti uvedl, že se čistě jedná o rozhodnutí klubu přiznal, ale že měl obavy. Samozřejmě, že když se klub domluvil na smlouvě s Amazonem, měli jsme strach. Není to snadné, máte kameru všude i ve vaší kanceláři. Všechny situace musíte zvládnout, a to i přesto, že už na to nemáte kapacitu a jste ve špatné náladě. Je to komplikované a je to rozhodně další věc, která mi dělá starosti a předává na nich. To je důvodem, proč jsem vám řekl, že nejsem manažer, ale coach. Teď jsem jako producent. <laughs> Půjčetíno přiznal, že by byl radši, kdyby byly kamery okolo v předchozích sezónách na místo této již start nebyl zrovna nejlepší. Doufá ale, že jeho tým znovu objeví svou formu a dokončí kampaň úspěšně. Nejdůležitější je soustředit se na realitu a nesnažit se generovat něco, co nebude reálné, ale naopak hrané. Souhlasím s početí, no. Já taky, já si na jednu stranu je to pravdět, ty záběry, to je pěkně, možno vidět. tak, ale ono to, ono je to pěkný vidět, když se to podaří. Víš, víš, co, víš, co, já si myslím, že naopak by o tom ideálně ani neměli vědět. Víš, že by to mělo být tak, že ty kamery tam jsou, ale v ideálním případě, aby to fakt věděl jenom ten trenér, ale ani aby hráči to nevěděli a tak. Podle mě vůbec by to nemali být, je to blbost. No, na jednu stranu jo, na druhou stranu my se dostáváme prostě do do nějaký do nějakého nového levelu hmm jakým způsobem je branej fotbal a třeba nevím, viděl jsi ten dokument o City nebo ne? Ne, neviděl jsem ho. Já Ty jsem s... stále tak, já jsem stále tak, ne, neviděl jsem, vážně jsem ho neviděl. Aha. Já jsem stále tak, jakože premětním dobu, například, kdyby něco podobné bylo pod Fergusonem, co mm -hmm. by on robil, aby to prostě tak nebylo. Kámo. To si já vím, ale to je jiná doba. To je přesně, jak jsi řekl, kdyby, víš, v té době a to je prostě jenom jiná nádoba. Ale Takhle, víš co, jenom já k tomu jako dodám, že já si myslím, že stejně předtím, než ten dokument vyšel, tak první, kdo ho viděl, byl Guardiola. A v momentě, kdy řekl, vystřihněte tohle, tak se to prostě dalo pryč. Bez ohledu na to, jestli to nikomu líbí nebo ne. A to, to nemuselo tak být, ale já si to tak myslím a minimálně by to tak mělo jako být. Že je to možné, mělo... ale na druhou stranu si ber, ono, když o on těch kamerách vě, že například v kanceláři a všakně ta kamera je, tak no. stále máš tam to podvědomky, že tam ta kamera je, a kamerujete. Uh -huh. A stále se to môže dostať vonku. Hoci ako, jaký je problém, že by to niekto dal vonku? Či to je dokument alebo nie je? Uh -huh. Stále to môže i vonku A stále máš ten pocit, čo kde to tam? Čo kde to tam dajú? Natáča no prosím, nie si si úplne nikdy si nie si uh -huh. istý. Kto má k tej kamere uh -huh. prístup, či to nevidí vonku. A tak uh -huh. ďalej a tak ďalej. Stále možno tak hlavě má, máš, že aha, je tam ta kamera, nemôžem povedať toto, alebo keď niečo povieš a zrobíš tak ti vrta v hlavě, čo keď to uvidí ten a ten, co keď mm. toto a toto, věš. Je to také, jakože zásah kvázi do sukrom by to by se Hele, na nemalo dělat. Já si myslím, že by to mělo být nějak omezený, třeba to, že to má v kanceláři, podle mě je úplně blbost. Uh, já si myslím, že ty záběry z té šatny jsou jako dobrý, protože tam se ve finále nemůže nic úplně extra stát, anebo když víš, že se něco tam zblázní, tak OK, ale je to furt fotbalová šatna a tam se to nějak jako respektuje, ale záleží, víš, kde to všude je pod... To... Já, já, nevím, áno, jak oni to měli. Když si představím, jako Viera s vlastným oným chujom trafil Anelkoviči komu po hlave v šatni. Hmm. No, <laughs> No, <jasný. laughs> to, to asi nechce, aby bolo v seriáli. <laughs> mhm, mm mhm, <laughs> Tak to tam samozřejmě jako nedáš, že jo? Tak no jako... ale, ale, jako... Těž by si nebo rád, kdyby to je někde zaznamenané. OK, nemyslo no, to, ale je to někdy zaznamenané. Hele, Asi to sice... Si nebo. To, se, to sice ne, ale zase si představ, uh, jestli si pamatuješ Mourinho, když trénoval v Reálu, tak on uklouznul. Bylo to nějaký... Nebo to byl Inter možná, teďka nevím, jestli to byl Inter nebo Real, nejsem jistý. Ale mám to v knížce, takže kdo čet moji knížku, jak to uče bude vědět. Lípek já. Uh, že on nebyl to Inter, ty vole. myslím, že to byl Inter, protože on uklouzl a byl to fakt mega těžký zápas, nějaký semifinál, něco takového a právě se to nepovedlo. A on přišel do šatny, rozčiloval se a uklouzl, že jo. No ale v tu chvíli se nikdo nezasmál, ale že prý týden na to vyhráli, no a všichni v tréninkovém centru, když viděli Mourinha, tak po té výhře, když už to bylo jakoby všechno čistý, tak začali právě padat na zem před ním. Víš, že začali jako házeli záda a takhle, víš, víš jak to myslím. A že toto, toto, kámo, toto by bylo třeba extrémně vtipný, jako. Víš, takové, takové to věci prostě, že zachytit, tak to už je za mě fajn. Ale samozřejmě potom, když se to povede, nedává to ven, když prostě to má nějaký negativní vliv a tak dále. A v momentě, kdy už má, máš vyhráno, oni vlastně tu sezonu vyhráli treble. Jo, takže potom to dát ven je naprosto geniální. Alebo, co máš napadlo, prostě že, jako vravíš, regulovat to. Prostě například jdeš do šatně s tím, že sa vyhrál zápas, tak je, že to můžeš kamerovat, lebo maximálně, co tam bude, budou tam nějaké oslavy, budou tam nějaké srandy a tak, je to mm. fajn. Ale prostě představ si šatňu, já nevím, po nějakom dodrbaném zápase. Prostě prehrál se titul. Alebo také... Hele, hele, jo, já ja, ja vím, já ja vím, ale i takovýhle situace jsou v tom dokumentu o City. Mm. Víš, tam jsou, tam jsou situace, kdy hráči jsou naštvaní, hráči se mezi sebou i hádají, ale ty tam tohle potřebuješ. Víš, ty neděláš sluníčkářský film, ale ty chceš udělat realitu. Víš, jak to opravdu vypadalo tam. A nebo já to, vem, no. co nejvíc přilížit. A, a samozřejmě zase to reguluješ. Při tom editu, při tom střihu to re, edituješ. Hey, ale jakože já bych s tím nikdy nesouhlasil, kdyby jsem manažer, nikdy bych s tím nesouhlasil. Ne, jako seriózně. Jenom, jenom, že on evidentně nemá, nemá na výběr. Víš, početíno má podle mě obrovský slovo v Tottenhamu. Víš, on vybudoval Tottenham tak, jak ho my známe. Ale, ale ani on to neovlivní. Víš, jakože dneska už ty smlouvy jsou tak velký, že Amazon nabídne tolik peněz, že se to, <coughs> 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 že se to tomu klubu fakt vyplatí. Víš, že Já nevím, kolik za to můžou dostat, ale to musí být nesmyslná raketa, aby něco takového udělali. To musí být šílená raketa. Myslím, že to bude raketa. Úplně velká. Já si myslím, že jo, že se to bude rovnat nějakým klidně sponzorským smlouvám. Neříkám těm hlavním, to samozřejmě ne. Ale může to být slušnej, slušná injekce do budžetu. No. Nevím. Ale určitě tohle nedělají zadarmo nebo za pár korun. No, alebo to mají. Počkej, oni Amazon mají jako. Nemají hlavného sponzora Amazon. Oni podle mě vůbec nemají Amazon jako sponzora, ale Amazon teďka podle mě postupně kontaktuje kluby, které jsou ochotní na něco takového přistoupit. Aha, je to možné. Nebo já nevím o tom, že by si ty nebo to neměli měli nějakým způsobem sponzor Amazon. Asi ne. Asi spíš ne. Pojď pětku. Ibrahimovic znova Španělsku. No, tě jsem to měl vo videu, opět jsem to iba povedal, ale on vlastně povedal, že ahoj Španělsko, vracím se zpět. Nevím, či si zaregistroval, o čo nakonec išlo. Jo, jo, slyšel jsem. Super marketingový tak velice chytrý ja, ale prvá věc, prostě, ja keď som to akože vydal, ako príspevok jsem to dával někde a ešte mi napísali chlapci, že kde půjde ten zlatan, čo myslíš? prostě prvá vec bola, že marketing. Fakt ti napadlo prvá... marketing? Úplně. Mně mne napadlo reál, kámo. Ja som si, no ja si myslel, že, půjde reál, som si myslel, že pôjde do reálu. To vážně. Hm? Počkej, ja presne viem, kto mi to písal. schválně ti prečítam moju reakciu. Uh -huh. Nájdem si to. ale nejseš nej, nej, nej první, kdo mi to řekl. Uh, kámoš mi říkal to stejný, ale mě to vždycky řeknou až zpětně. Říkám, ty vole, tak jsme mi to měl říct v momentě, kdy to řek že je to marketing. Víš, že v momentě, kdy, uh, kdy to vyšlo, tak mi nikdo marketing jakoby neřekl. A právě zpětně už mi dva kámoši říkali, že no, já jsem taky myslel, že to byl marketing. Hej, čítám vetu Ozaj, jsem se ozaj, som sa tě chcel spýtať, kam podle teba půjde ten Zlatan? Moje odpověď. Já vůbec nevím. Normálně verím, že to bude len nejaký marketing. Aha. To som odpísal. Hmm? Tak to, tak to, to je dobré. A no, potom byla no. správa. Prečo? Ja mám tiežané pocity, už mi aj napadlo, či někde někde trénovať, ale to by bolo veľké prekvapenie. Uh, tak trénovanie úplně může. A ja som licenci. Alebo otvorí tam nejaký obchod v tom španielsku, alebo niečo. Uh -huh, uh -huh. Ale môže to byť jen nejaký marketing, že na seba uputa pozornosť. To boli moje prvé správy, ktoré som napísal vlastne ako reakciu na toho zlatana. Mm -hmm, mm -hmm. Tak to trefil skvěle <laughs> Tak jsem to trafil jakože skvěle Pozdravuje Martina, který nám stříhá videa On se na to pýtal <laughs> a, a tak no, čiže trafil som. No a teďka a kam te... půjde? Víš, jako reálně Kámo, mňa no. Varianta s reálním je úplně mimo No teď, teď už jakoby jo Ale více já jsem si říkal Že on prostě Byl v Barse Nemá s nima dobrý vztahy a on no, má hlavně Bur dobře dobrý s Guardiolom. No já vím, ale... No... OK, ale, ale i se samotnou ale jako, Barcu. Do Barci, jako do jako by nešel už. On povedal, no právě, že postě... ale ta, tam, nejde, tam nejde o Barsu. Tam právě jde o to, že vyšel k největšímu rivalovi. Víš, jak to myslím. Víš, a pokusil se s nima vyhrát titul. Zvlášť, myslím. když to Barce teďka se nedaří vůbec. Myslíš si, že by Zlatan, že by mu po tohletky roku išlo o nějakou odplatu Zlatanovi? Hmm. Kam mě by ho ani nechcel. Já bych si ho přál vidět v Reálu, ale... <laughs> Kámo, jako to by si... Každý by ostal v velkém klube, ale podle mě to bude už skôr. Mm, osobně já typuji menší klub v Taliansku, který může být v Lige majstrov. Čiže bavíme se asi okrem o všetkých jiných kluboch? Mm. Asi ano. Mm. Tak ta Neapol je jako reálná, no. Hodně no, reálná. Tak, to je taky podle mě můj variant. Lebo v Anglicku... Když si vezmeš do, do prvej šesky, asi ne. Tak Vinetti by byl pořádný lepší útočník. Tak Vinetti by byl nejlepší útočník, to je taká signá varianta. Iné kluby mi nepřipadá vůbec do úvahy. A nevěřím no si, že půjde prostě do Evertonu Zlatan, to určitě, no to, nie. On no, no, určitě klubu, ne. On půjde do klubu, který má meno. Dále mm -hmm. tam máš Německo, absolutně nič. Prostě do Bayernu nepůjde, tam máš Levu. Iné, mm. Nevezmu ho a Dortmund je na něho malý, podle mňa. Mm -hmm. A jaký v Německu ještě nehrál? No právě, no. Takže ale on, chce vyhrát, on chce vyhrát vyhrá titul, víš co? Nepůjde do Dortmundu. No, přesně tak. Vidíš, mm. dobře si povedal. Francusko Kopej, že? Asi nepřipadá velmi do úvahy návrat. A a ligu jsem ještě nepovedal. Vlastně všetky jsme mm, prešli. Asi všechny, no. Čiže mne, mne najviac návrat do talianské ligy, do každého klubu, okrem Juventusu, z tých väčších týmov, prostě a asi hmm. Azičko můžeme vyškrtnout. Kvůli ambicím. Tak. Hmm. A ten ta Neapol to ta prostě tak sedí prostě. Je ja tak on v Neapoli hlavně ještě nebyl, že jo? On jinak už všude byl. No. Jako si Itálie myslím. Takže no tam by však. to dávalo smysl a navíc má i dobrý vztahy s tím prezidentem. Uh, byl tam Maradona, takže zase něco speciálního, víš? No, no. A jako vám... mm. Merten môže stále v januári odísť. O tom sa mm. hovorilo už skôr mm. To by mohlo, aby nepřekonal Hamšíka. A Milika by kľudne mohla aj preskočiť. No, anebo proste. se střídat. Tak, čiže reálne by tam hral. <coughs> Za mňa akože variant celkom fajn. Hraje dokonca na dvou útočníkov. A mm. Uh, Aj dneska hrali s AS Rímom, vlastne včera. Hrali 4-4, 1-1 nazvem to. Mm -hmm. čiže hráli minulý týden hráli proti Spalu, to jsem sledoval dokonca, Čiž hrali na dvou útočníků takže jako proč ně? bylo by to minimálně hezký a už vím kam bych se jel podívat na fotbal takže výlet bychom měli jasný Ibra Kadebra, neapol. no a vyšplhali bychom na Etnu se Zlatanem na zádech <laughs> na zádech <dalek. laughs> Uh, Jdeme na další téma uh, nezastavitelný Levandovsky uh, ve svých 31 letech to vypadá, že je ve své životní formě uh, Bayern minulou sobotu dokázal porazit Nováčka Berlín díky výsledku 2-1 uh, Gola dal i Leva který se stal vůbec prvním hráčem v historii Bundesligy, jenž dokázal nasázet gol v každém z devíti úvodních kol v řadě co je? Niče, Etna mi nevyšla, vyšla, je na Sicilii, Etna není při Neapole. Ještě jedno? Že Etna mi vyšla. Etna je na Sicilii. Já ja třeba bez nevím, co je ani Etna, takže je to úplně v pohodě. <laughs> Však, pri je Vezu, Sopka, víš. Etna je Sopka. Bože okay. můj, nevíš, je Etna? Ne. <laughs> Tam je Vezu, dobré, to je jedna. No. je to král prostě. Ok. Uh, spolu s Aubou drží rekord v počtu střelených gólů za sezonu na... Za sezonu... No. Jo, za sezonu, jakým... Uh, ty vole, ještě jednou. Spolu s Aubou drží rekord v počtu střelených gólů za sezonu v Bundeslize, uh, pokud vynecháme německý hráče, 31 gólů. A to vede uh, asi Gerd Miller, myslím si. Asi jo. V pěti nejlepších evropských ligách nenajdeme lepšího střelce, jak za celkový kalendářní rok 2019, tak od začátku sezóny 19-20. Od ledna až do posud nasázal za reprezentaci svůj klub 42 gólů, přičemž jen v lize jich má na kontě 25. Od počátku sezóny pak nastřádal v lize 13 branek, což už 14. Což z nich, už 14. Už 14 což nejčiní nejlepšího ligové střelce napříč top 5 evropskými soutěžemi. Navíc drží aktuální šňůru 13, 14, 14, 14 uh, soutěžních zápasů v řadě, ve kterých dal góla, uh, což dokázal v rámci top 5 lig. Uh, což je v rámci hráčů top 5 lig historicky třetí nejdoší série. První v tomto ohledu je Messi 21 zápasů. Oh shit. Kámo, myslím, že 21 zápasů v řadě dal no, ten týpek góla, jako Messi. To bylo asi v roku 2012 nějaký dal 91 gólo. Tak to je šílenec, úplný blázen, 21 zápasů, no to je, to je úlet. O, a potom druhý Gerd Miller, no, 16 zápasů, toho by ještě mohl překonat. Stačí mu dva zápasy, aby ho dorovnal, tři, aby ho překonal. Ale kámo, 21 zápasů. Hej, to bylo přesně ta, ta, ta doba, kdy se si jenom podíval na výsledky, a ty jsi se ani nekoukal, jestli Messi nebo Ronaldo dal go, dali góla, ale bylo to tak, že Kolko. jsi se koukal, kdo z nich dal víc. No. Víš, a já si přesně tu, já si přesně pamatuju tohle, já jsem se vždycky díval na, na Live Sport, ne, otevřel a říkám, díval se na Barco na Real a já jsem se nekoukal ani, kdo dal kolik gólů, ale teda, jestli kdo, kdo dal góla, ale kdo jich dal víc. jsem si říkal, no tak Ronaldo dal tři a kolik jich dal Messi, víš, dal dva, dal jeden, dal taky tři, dal jich pět, víš, nevíš prostě. Bo úplně šílený v tú dobu. No. Ja o Levandovskom akorát mám rozpísané video, ktoré som písal pred rozkecanou, mám už napísanú stranu, je to presne mm -hmm. vlastne o ňom video a že bude sa, nevím, ako sa ešte bude volat asi, že či je najlepší útočník Levandovský alebo niečo také. A akurát mm. som si dneska hľadal akože počty střelných gólov v kalendárnom roku za klub od roku 2012. Mm -hmm. A to môžem tak prezradiť možno aj ty čísla, Hmm. Keďže nie budete pozerať video, respektive aj tak budete pozerať celé a veľa ľudí tu možnosť rozkecána no do toho dalšího videa ani nepôjde. Čiže vážne som to ako hľadal si ten research ale len poviem jako ako kvázi výsledkov, ako to skončilo. Nepoviem, koľko dal kto gólov ani tak. Ale išel išiel som vlastně od roku 2000 od roku 2012. Do uh -huh. roku 2018, ano to je 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 7 sezón. Porovnání Ronaldo Leva. Ronaldo dal v 6 sezónach viacej golů ako Leva. Leva dal více golů ako Ronaldo iba raz. Hej, ale okej. Okay, to no. je Ronaldo. Messi vyhráva nad Levom 7-0. Prostě Messi dal stále více golů jako Leva. Uh -huh. Ale potom tam sú ďalší hráči. Cavani Leva vyhráva 2-5. Suárez. Leva vyhráva 2-5. Ibrahimovič Leva 4-3. Falcao Tako, leva, pro, to... pro Ibru. Aha. Falcao 1-6. A len tím chcem povedať, že proste Leva je 6 rokov stále mezi najlepšími strelcami a reálne keď vyrátáme Ronalda s Messim spolu s Ibrom môžeme povedať je to 4-3, teraz to bude 4 -4. Můžeme mm -hmm. povedať, že Leva je najkonzistentnejší útočník. A Gronalda berieme ešte v roku 2012 ako krídlo. Mm -hmm. Tedy ještě ešte krídlo asi aj bol 12, určite no, bol. Jo, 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 určite. Tak Leva je prostě najlepší útočník posledních rokov. Mm -hmm. S se dá, Keď sa vlastně. bavíme, keď se bavíme ako o počte strelných gólov, či ako nejaká výpovedná hodnota, To tam aj druhé veci, hej? ale čo sa týka gólov, je Lewandowski prostě Úplně někde, jinde. A to je také hmm. dost smutné, že se o tom asi ani vydá někdy co. <coughs> Nemá takovou osobnost, Leva. Víš, ono je to hodně o tom, jak to dokáže prodat. Fotbalové schopnosti jsou jedna věc, ale pokud nejseš Messi, který jako je úplný bůh, tak to potřebuješ i nějakým způsobem prodat. A i to, že hraje v Bayernu mu úplně nepomáhá, protože přece jenom Bayern je sice největší v Německu, ale ta marketingová síla v porovnání s Premier League, Barcou a Realem je úplně jakože jo, někde jinde. Ale na druhou stranu si vezmi, opět potom tu máme nějakého Ibru, jako OK, Ibra je král, nebudeme spochybňovat nic, ale Ibra mm -hmm. ho čtyřikrát překonal, ale hrál v PSG. Liga to je ještě možno, než možno, Premier je horší jako německá Bundesliga. Mm -hmm. Ale prostě každý má Ibru, že prostě je to Ibra. Nikto nepově, že to bylo vo francouzské lize. Ale určitě, určitě. Ale tomu, že je to Ibra. To je celé. No, přesně, ale já říkám, on to musí prodat a to je osobnost. A Ibra je dokonalým úkazem toho, že on je považovaný za mnohem lepšího, než ve skutečnosti je. A on je skvělý fotbalista, on je výborný fotbalista, Ibra. Ale je považovaný za lepšího, než je. Díky tomu, že to umí skvěle prodat. Což, leva, úplně. To je možné, to, je možno. to já, já s tím úplně souhlasím, přesně o tom budem kecovat v tom videu, ale, ale na druhou stranu, co se týká nějakého uznání možno od tých športových novinárov a takých tam by to vůbec nemalo byť. Ale od kdy novináři jsou objektivní? Novináři nikdy objektivní nebyli. Ja vím, ale víš, máš ty hlasování, hlasují tam kapitáni, mužství, futbalisti bla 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 bla. A i tam to je prostě iba o tom hype. No je, ale oni jsou, čím v roku 2018 jsou 2018 18 strčil Lewandowski více gólov, akom já vím, ale ale víš, a, ale čím jsou tyhle lidi ovlivněni? Ty, ty lidi nesledují každý zápas v celé Evropě, ale oni jsou ovlivněni tím, co se píše v novinách. A v momentě, kdy novináři nejsou objektivní, tak no. přirozeně k těmhle lidem se dostávají informace, které nejsou objektivní, a ono se ti to dostává do podvědomí. A pokud s ním reálně nehraješ tu Bundesligu a každý rok nevidíš, že to tam ničí, tak mimo Bundesligu ne, nemají ty lidi ty informace, takže přirozeně i, i trenéři reprezentací nebo fotbalisti jako kapitáni reprezentací, tak to hodnutí tak, to, podle toho, co se došlo v médiích. A když v každý furt má Mbappé, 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 Ibra, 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 a potom Ronaldo, Messi, jsou prostě jinde, tak uh, si nespomeneš na toho levu. Když nespomeneš si, že a jo, on vlastně tady v Německu dává hodně gólu. No, jako já, jako, já úplně s tím souhlasím, co rozpráváš, že, vám, že je to on také smutné, a ale ten rok 2018, leva, 42 gólů, Uh -huh. Ronaldo 43 uh -huh. a Messi 47. Uh -huh. Bavíme se o klube, co sa týká Liga majstrov, Liga, poháre. 5 gólů méně ako Messi. Lewandowski. Uh -huh. A možno, keby tam dáme repre, tak Leva ho ještě je tromfný, lebo Leva je v Polsku prostě nezastavitelný. Uh -huh. Uh -huh. To je možný. Čiže, alebo napríklad rok 2017, Leva 44, Messi 50. 6 gólov méně. Mm. No jasný, no. no. 6 gólov, ok, 6 gólov ako je dost, ale keď si to vezmeš za celý rok a v porovnaní no, s Messi. No, no práve s Messi nemůžeš nikoho srovnávať tak, s Ronaldom, že jo. No práve nemôžeš zrovnávať, ale keď si povieš, že na krála Messiho strácal nějaký futbalista 6 gólov. Jo, to Tak si povieš, tak to musí být kurva dobrý. <laughs> uh -huh, uh -huh. Určitě jo, určite jo, je to tak. Čiže, čiže toľko Levandovskému. V středu bude o něm celé video, tam budem vlastně i tu zlatou loptu rozoberať, tento kalendárny rok a celkovo i nějak Levandovského, čiže asi všetko o něm. Mm, tak mm. trochu vás navnádil, no, s těmi číslami. OK, OK, OK. Pff, mm. Tak. Deš Milnera? James Milner. Vár ničí fotbalovou atmosféru. Pokud by systém vár odstranil z fotbalu kontroverziu, bol by jednoznačně... Bol by som jednoznačne za neho, za to var. On však kontroverziu neodstránil, tá stále pretrváva, teraz sa diskutuje o správnom využívaní var. Ďalej povedal Branková technológia, Goal Line Technology je skvelá, okamžite ukáže, zda je, zda je či není mít za Brankovou čáru, je to černobile, áno, či ne. Naopak var je nejasný. Ďalej to asi ani čítam, to je to, čo sme stále opakovali, prostě Var je tam něco se vymáže, ale ty sporné rozhodnutí prostě tam budou stále, protože stále to musí nějaký člověk rozhodnout o tom, či to bola penalta, je to penalta, je to ruka, není to ruka. Stále to musí rozhodnout jeden člověk dvaja ľudia, ktorí sa možno na tom nezhodnú. Či to je alebo nie je penalta. Asi to či. Tvoj tvůj názor na to? No prostě akože On tu kontroverzi neodstraní, ale my jsme stále o tom tvrdili, že onu nikdy neodstraní, lebo to je blbost. Mm -hmm. To nejde odstranit, ale jde ji omezit. No, samozřejmě, že jde, ale prostě on nikdy neodstrání. Odstraní offside jednoznačně. Tu nejde o čom. Je offside odstraní offside, offside. No, ty vole, ani ty offside neodstraní stoprocentně. Ktorý konkrétně? Mm, jde o to, že rozočí pořád ještě mm, Občas zvednou praporek a dneska v zápase City, nebo v sobotu při zápase City, sice nebyla to nějaká golová šance, ale prostě Sterlingovi odpískali offside, ve kterým nebyl v offsideu. Jo, a OK, nešel sám na bránu nebo něco podobného, ale byl ve hodně výhodné pozici, kde mohl centrovat a Agero by byl na penaltě, prakticky tam byl jenom jeden hráč. Jo. Jeden, jeden obránce se tam vracel a už tam nabíhal. Stačilo okay. udělat jenom krok dozadu a by byl na zadní tyči úplně volný. Ale to, co chci říct, tak podstatný bylo, že se odpískal offside, ale Sterling v offside nebyl. Takže to, aby se úplně odstranili z offside, tak by pra prakticky po nesměl nikdy zvednout ten praporek. praporek Protože on, zesmí... on, ho, on ho momentálně zvedá, nebo rozhodčí momentálně zvedá praporek v momentě. Tři sekundy je sto... potom. Ne, no, ne, tři sekundy potom ale když si je stoprocentně jistý, že to je offside. On si musí být stoprocentně jistý. Jenomže on si může být 100% jistý, ale to neznamená, že to je pravda. Stejně jako dneska si byl stoprocentně jistý, nebo včera při zápase City, zvedl ten praporek, odpískal se offside, ale z opakovačky bylo vidět, že to až žádný offside nebyl. No, jo. já souhlasím. Jako, jo, takže... Okay, takovou situaci mě odstrání, ale a po, si upřímně, nemůže se fotbal vrátit, že OK, tak nebylo to offside, tak vrátíme vám tam loptu a pokračujte v akci, věš, to nejde. To nejenom je potřeba uh, nějakým způsobem omezit podobné rozhodnutí nebo podobné zvedání praporků v momentě, kdy je to těsný no, a znamená. kdy je to blízko branky hlavně. Souhlas, jako s tím to, suhlasím, to nejde. Ale co týka, co tu rozpráva Milner, že Arnold odstranil <coughs> kontroverzi, viděl jsi dnešní na Boatenga? Mm, viděl jsem jenom na tvém story, ale jinak nevím. Prostě celý išel prostě útočník Frankfurtu, si to pekne hodil, Boateng ho krížoval. Ten si tak hádzal do 16, Boateng ho pre 16 akože trafil, ho pred 16, mm -hmm. ale mm -hmm. nebylo to tak, že on išiel vyslovene sám na bránku a ono zo zadu alebo niečo. No. on teraz odpískal penáltu, dal mu žlutou kartu. No ale akože várko ukázalo, že to bolo pred 16. Tak on sa išiel na to Varko pozrieť, bla bla bla. No a teraz všetci tak prostě čakali, že prostě bude to priamy kop. A no. on ten priamy kop odpískal, ale automaticky dal redku bohatengovi. A proč? No za to, že, lebo on to opíska takže dám ti žltu a penaltu, to bylo prvé rozhodnutě. No. No ale keď to nebylo v pokutovém území, tak on dal jemu redku a dal priamo. Hele, hele tam, tam je pravidlo, že nejsem si úplně teďka 100% jistý, ale mám takový pocit, že je pravidlo, že v momentě, kdy odpískáš penaltu, tak pokud to není surový zákrok, tak nesmíš dát zároveň červenou kartu. Kámo, ale to žltá... Chápeš byla OK, ale ta to redka nemohla být, ani keby to to nebylo. On... Ne, ne, já ja, ja, takhle, já jsem ten zákrok neviděl, já nevím, jestli to byla redka nebo nebyla, ale snažím se jakoby jenom jakoby ty pravidla že... ujasnit, proč nemohl dát no, chápam, proč dát červenou, když to bylo ve vápně. Já, že jako... jako smysl takhle z venkovního pohledu to dává, uh, jenom samozřejmě nevím, jaký to byl zákrok. Určitě, jako určitě, že dať penaltu a červenou kartu je tvrdý trest, to se nerobí už v fotbale. fotbale. Buď je penalta, alebo červená karta. Ako mm -hmm. myslím, že prostě, když je penál, tak je červená karta, skoro nikdy. No ono reálně se to od nový sezóny dalo i pravidel, pokud to vyloženě není surový zákrok. Viem. No ale jakože odpis jej priamy kop a dať za takýto zákrok potom červenou kartu v 10. minutě, když nemáš ani jeden faul, nemáš nič, za takéto križování hráča, který mm -hmm. nie, že jde sám na brankára, a ho zadu skopneš surovo, prostě bez respektu, ale za takýto mm -hmm. faul stehno na stehno dať červenou kartu jako cít fotbalový žádný. Hele, tam je zase otázka, byl někdo za ním? Víš, šel by sám na branku v momentě, kdyby ho obešel a tak dále. A tam je několik fakturů, pokud byl poslední. Já jsem zákrok fakt neviděl, abych ho potřeboval vidět. Já, fakt, já, vůbec nevím, co se tam stalo, protože já jsem koukal dneska na, na City a potom na Chelsea. Takže já vůbec Aj, nevím, já vám co se tam stalo. Za tohle černou kartu, to je úplně bezcitné. V mm. desiaté minutě minuky za tohle černou kartu, kámo, nikdy, nikdy. To jsou oveda horší, to nemalo nic, to nemalo. Žádný devastačný zákrok, nic, prostě je to Faustr pola, tak možná ani kartu nedá. Aha. To je můj, můj osobný názor tu situaci. No jasně, mm -hmm. ok. Čiže, ale to za mě je to kontroverzné rozhodnutí, čiže on tu kontroverzi nikdy neodsrání. Ne, a to určitě jasně, že ne, ale zmizí takový, ví, že zmizí ty, ty věci, že Uplně někdo dá, dá gol z třímetrového tří u a víš, někdo někoho tam skopne ve vápně totálně a Rozličí to neuvidí, jak dneska. Krásná penalta. Uh, Chelsea. S kým to hráli? Uh... Dneska hráli s Watfordem. Tak, Chelsea Watford dneska. Prostě. Uh... Georgino udělal penaltu, ale vůbec to nebylo vidět. Kámo, na první pohled, já jsem si to třeba vůbec nevšiml ty penalty a to jsem koukal v televizi, jo. Ale z opakov opakovaného záznamu bylo vidět, že mu to úplně přišla nohu, nebo respektive ho podkopl ale víš jenom tak rychle, že to ani nebylo vidět, to v té rychlosti nešlo vidět. Ale díky Várku se odpískala penalta, padl gol na 2:1 a závěr zápasu byl ještě mega zajímavý, Watford skoro vyrovnal. Kámo mimochodem 90, nastavili se 4 minuty, nebo 5 minut a v 96. vyškoval Ben Foster uh, z malého Vápna. <laughs> a nedal to, vychytal ho kepa, hluk zákrokem vychytal, ale víš, že to byl taky, že centr z hlouby pole, jakože přímák z hlouby pole, prodloužení na, uh, na Vápně, a dostal se to k Fostrovi, ten rybičku dával, ale Kepa ho teda vychytal. Ale jaký by to byl závěr, kámo, kdyby takhle v 95. vyrovnal měl, na 2-2? Ještě, brat povedal, že mu písali, že vraj ještě Kepu chceli prelobovat z polky hryska, nebo z celého hryska. Bylo tam něco také? jsem si nevšim. Je, je možný, že to bylo na začátku druhého poločasu, jestli to bylo. Protože já jsem to, já jsem, to ve 48. druhý poločas. Ale no, mám informaci, že vrajně vraj se snažili kepu překopnout spolky či ale z celého ne, to nevš, nevšim, nevšiml jsem si toho během zápasu. Ale neříkám, že se to nestalo, to ale mohlo to ehle, mohlo to být, že jsem odběhl na záchod a stalo se to. He, ale jakože povedali Víš, mi jako to, že... Tak, že to tak to bylo, já jo, jsem to Ale nedal. jestli ti to někdo řekl, tak asi jako jo, ale já, já jsem to minimálně já jsem to neviděl. Ale odběhl jsem během toho na záchod, to Oh, šel jsem si dělat týdlo a tak, takže jsem to úplně jako nesledoval 100% víš co? Mm -hmm. Ale měl jsem to jako, že zaplé, že že 80% zápasů jsem se díval. A, tak. Ale jinak k tomu varku, jenom aby jsme se vrátili, tak za mě je to 100% plus, což už jsme říkali jako několikrát. I když to není yep. stoprocentní. <coughs> Jop. Polilonska. Um, Ronaldo, kdyby záložilo na mě, hrál bych jen Ligu mistrů. Upřímně Přiznávám, že bych hrál nejradši jenom ty nejdůležitější zápasy. A co si mám představit pod pojmem nejdůležitější zápasy? Myslím tím zápasy za reprezentaci a utkání v lize mistrů. Jde, jde, jde především o ty duely, kdy je něco velkého v sázce. v obtížném prostředí a pod tlakem. Musím být ale profesionál a každý den dobře vystupovat. Ctít svou rodinu i svůj klub za níž hrajete a který vás platí. Co se týče zbytku, neveňují žádný pozornost reakci od veřejnosti. O, ono je to i na Ronaldovi vidět, on se na ty největší zápasy dokáže vyhecovat a on moc dobře ví, že to, co udělá v zápase proti Janovu, nebude řešit historie, naopak to, co udělá v Lizemistrů, to bude řešit, jakoby, to se bude řešit prostě ještě několik let, desítky let. A on chce být jednou nejlepší fotbal, nebo on chce být hodnocen jako ten nejlepší fotbalista historie, tak přirozeně chce, chce vyhrát tu ligu mistrů hlavně s Juventusem. No. A něco velkého samozřejmě s portugalským ještě. Takže asi z jeho pohledu to jako dává smysl. Na druhou stranu je to nereálný. <laughs> to je dost vzné... nedálné. Je to nereálný, no. Aha, to je fantastická devítka, no pojď, to je krása. Pohle, <laughs> já jsem to viděl, já jsem to učítal. Uh, Skol, no ja taky ja že no. United Ezila. Manchester United by sa mal podľa bývalého vynikajúceho záložníka Pola Skolsa pokusil získat získať Nemca miesto Ezila z Arsenalu. O jehož odchodu z klubu sa v posledných týdnech neustále spekuluje. Je to hráč vysokých kvalit, čo ve svojej kariére ukázal, ale buď přímo ono, nebo hráč jeho typu by Manchester United v krátkodobom horizontu podľa mě veľmi pomohol. Uvedol Skols v televíznom štúdiu k zápasu Európskej ligy, v ňom United porazili Partizan Belehrad 1-0. Jako kdyby jedna legenda už nestačila na lavičce, ještě tento. Já jak to viděl, a jsem byl ty trochu taky šokovaný, že to povedali. Ty vole, Ale je to, to... Ale jako... mě, to, mě, je to, třeba... Třeba vůbec nepře... mě to vůbec mě to nepřekvapuje, kámo, je to Scholz. Ten prostě od té doby, co v televizi, tak tam jenom takhle skládá ty kopečky těch hoven vedle sebe jenom. Tak to a tohle je jenom jedno, jeden z mnoha výroků, který nemá absolutně ale absolutně žádný smysl no to vůbec jakože to je úplně mimo on chce týpka který je poslední poslední dva roky úplně tragický, totálně tragický je to jeden z nejlíp placených hráčů v Premier League a je to přesně ten styl nákupu, který by udělal jenom Scholz a Inter, nikdo jiný že, že nikoho jiného něco takového nemůže napadnout. To je, jako je, to je fakt šílený. Takže no, asi asi tohle něco, ale něco tak rozesmálo, když jsem to četl, víš? Ale sranda jako ta, že prostě nevím, dajme tomu od doby jen 2014, prostě všeobecně se kritizuje v telke. nehodný, že přímo z KOLS, to bychom si museli dohledat, ale všeobecně se jakože kritizuje to, že United málo behají, že není možné, aby ich jiný uh, tým na Old Trafford jakože prebehal a podobné sračky se stále píšou se oh, to do dokonce to možná i Scholes povedal hmm. a potom se jde že by mali koupit Ezila Je to Scholes? Mě to nepřekvapuje <laughs> prostě. ja. Víš, že, víš, že kdyby to řekl kdokoliv ne, já se nad tím pozastavím když si to řekne Scholes, se řeknu jenom další, no tak, tak co Klasik No nevím to Asi tolik Samozřejmě jako Ezel v United je jenom, jenom obrovský, moc, moc velký vtip. No doufaj. Ale víš co, mě by to, mě osobně, stejně jako mě nepřekvapuje, že to řekl Scholz. mě by ne, nepřekvapilo ani, kdyby v, v zimě přišel ten Manžukič, Rakitič a Ezil. Aby na, tam byly zkušenosti, víš. Je. Aby mladí kluci, aby toho moc nenahráli, aby tam přišla nějaká zkušenost. Protože tam se tlačí hrozně moc mladíků teďka. Hej no. Víš, že Greenwood na lavičce letos už to odsedil hodně, tak aby... Dneska 10 aby... minut odohral. A pozor. To už se rozjíždí. Už možná odohral dva celé zápasy v Premier League. No. Ale budeme to... písat, že Solskja dává šancu mladíku. Jaj. No vidíš, já vlastně dneska Bormut porazil United, vidíš. To byl kolikátej, sedmi z devatenáctým? <laughs> no asi, hej. Ok, jdem dál. Jdeš. A jo. A na odchod z Interu nemyslí, existuje však důvod, kvůli kterému by z Milána odešel. Jsem tu velmi šťastný, navíc mám skvělé, skvělý vztah s fanoušky. Nic mi zde nechybí, hrají zde pravidelně v základní sestavě. To jsou důvody, proč jsem zde v květnu podepsal znovu, nemyslím na odchod. V médiích se ve spojitosti se mnou mluvilo o klubech jako Manchester City, United či Barcelona, ale žádná oficiální nabídka na stole nepřistála. Pokud by se mělo jednat o přestupu do klubu, jakými jsou Bayern, Dortmund, vždy nad tím samozřejmě budete přemýšlet. Je tu však jedna věc, která by mě k odchodu mohla přinutit. Jaká záleží na tom, jaká bude má situace v Interu? Především na mé roli a důležitosti v týmu. Pokud bych pravidelně býval na střídece, pak by bylo těžké říci ne na jakýkoliv přestup. Což je vlastně situace, která se téměř nemůže stát. že Kreniar tam hraje v základu furt. Ale tak. očekávám, že on i tak půjde, že. Určitě jo. Myslíš? Otázka času. No neříkám, že teď, ale... Ne... Hle, vzhledem tomu, jak se teďka daří Interu, tak já jsem, si, já jsem byl třeba přesvědčený, že půjde v letě. To, ale já, jak jsem teďka... to já jsem odmítal stále. Ale já myslím teď jako v létě, který bude na konci téhle sezóny. Aha, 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 chápem, už. ale vzhledem, Ne, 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 ale vzhledem tomu, jak se daří Interu, tak mě nepřekvapilo, by tam ještě zůstal třeba dva roky. Víš, že teď až jednou jedou, na titul v Itálii, víš, tak... No a kdyby si na ten titul vyhráli, on by se ještě <coughs> více hype, více mm -hmm. například taky Martinez se už hypuje brutálně, Mhm. Mm prostě vlastně toho už 100 milionů přestupy do United, píšu všade, No a jasný. podobné sračky, hypol by se ještě raz, navýšili by ho cenu, do, po další sezóně boom, ideš Přesně tak. Krása, krása, krása. Kluček Verati predlúžil zmluvu z PSG do roku 2024. No a vlastně do PSG šel z Peskary. To mi už aj jako popravdě ušlo, že on tam šel z tohto klubu. Já si to pamatuju, že ho trénoval Zeman, český trenér, víš. Aha, jasné, jasné. Vy, ja. Tak to si riadne vytěhl teraz. Cs, co mu ver, jaká encyklopedie tady? <laughs> A to je nějaká rodina s vaším prezidentem? Ještě jednou? Či to je rodina s prezidentem? O tom nevím, ale <laughs> jestli jo, tak mi to napište do komentářů. To no, fakt nevím, ale asi Asi ne. <laughs> Nikdy mi to nenapadlo, popravdě, na tím přemýšlet ani víš, že? Ale napište do komentářů, že on to někdo bude vědět, někdo to určitě zjistí. Nehodím tomu, že hej, ale dobré. No a nějaké statistiky Veratýho za PSG, 290 zápasů, 9 gólů a 48 asistů. A to je tak všetko, že prostě. On se tam asi fajn v tom PSG. Kam by chodil? Jo, on se tam má fajn, pa Paříž je taky spokojená, mají skvělého záložníka. Není důvod ani z jedné strany, aby se to měnilo. On je jednu chvíli měl odejít do té Barcelony a nakonec z toho padlo. A teďka si myslím, že on už nikam ještě, Ještě pod, ještě pod Co pod Jo, jakože do Barci měl jít, když trénoval Enrique? No to se ptám, či to bylo pod Enrikem, když měl jít do Barci. Ty vole, to, to, si nej... Hele, bylo to uh, le, léto předtím, než šel Neymar do Paříže. Tak to bylo ještě asi Enrique. Asi Nebo ne? jo. Myslím si, Lebo že Enrique o... tam kupoval takých těch hráčů, víš. Jo, jo, jo. Andre Gomez a těch a těch tyhle vydala a Aha, no vydala tam určitě nekupoval. Ne, to nekupoval. Ne už tam byl Valverde. Ty ale vydala určitě nebral Enrique. Vidal je v Barceloně chvilku a, a Enrique už tam není díl. No ale zhodněme se, že prostě Enrique kupoval tam taky těch hráčů, takých. Jo jo jo, těch bojovných taky, to určitě. Těch, jo. Takých bojovníků. Čiže proto má napadlo mm -hmm. okamžitě Enrique. Aha, je, jako to, to, pod ním. Je, já si myslím, že veratyho ho, jo, Veraty tam měl jít pod Henrikem, no. Mám takový pocit. A poslední, téma. Andre Gomes. Kloček, no, si, jo. poslední téma. Klouček Poslední téma, Odegaard. Vnímám tu pozornost a velké množství očí. Někdy mě to děsí, ale naučil jsem se s tím žít. Začátek sezóny máme opravdu dobrý, ale stále jsme ještě nic nedokázali to se hodnotí až po posledním odehraném kole. Vnímám tu pozornost a to velké množství očí kolem mě. Někdy mě to děsí, ale naučil jsem se, se s tím žít. Někdy je to šílené, ale musíte si na to zvyknout. V hlavě to mám nastaveno tak, že se vždy soustředím na následující den, trénink a zápas. Chci se zlepšovat, nemám čas myslet na to, co o vás lidé říkají. Zajímalo se o mě více týmů, když jsem se ale přišel pojít do San Sebastianu, byla pro mě konečná volba jednoduchá. Cítil jsem, že jde o správné místo a dobrý výběr. Jinak letos v Lize 11 zápasů, po každý v základu 2 góly, 3 asistence, 28 vytvořených šancí. Takže určitě nemá špatnou sezónu, špatný rozjezd a uvidíme, jak to s ním uh, dopadne. Já jsem se chystal vlastně. minulý týden na ten zápas, pozerať z Sociédat, nevyšlo mi to. Uh -huh. Vlastně dneska si nehrali, ale chystám se na to, lebo plánujem písať o Hodegardovi v nějaké daleké děl budoucnosti, ale chystám se na to. Mm -hmm. pozerať ho, a hraje, ale všeobecně čo mám načítané a tak, tak hraje vlastně parádně. Mm -hmm, taky, hraje moc budi, podobne. Hraje budí desiatku alebo pravého záložníka v trojčlené zálohe mm -hmm. a je prostě jako král. A všeobecně ten San Sebastián má tam toho Ojara Zabala nevím, či víš, o koho ide, ľavý krydelník, mladý, španělský, mm -hmm. velmi šikovný. Potom tam mají pamětáš si, ako kupila Dortmund toho Isaka, taký vysoký no, švet. No, no. Jest, jeho, a hraje tam? Jeho tam, tam mají v týme. Hmm. A také všeobecne Januzaj tam je. Hmm. Taký, taký všetci taký, hráči, opět vravím, taký pomene taký zaujímavý. <laughs> jo, jo, taký ten tvoj No, no, i, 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 do Aha. A on tam hraje. A taký tí, taký tí hráči, no. No, jasný, jasný, OK. Takže asi tak. Uvidíme. Hele. A, akurát, počkaj, akurát Real no. Píše mi brat, jak to skončilo. Hmm, Kdyby si videl, čo teraz nedali. Má jebne, fakt. A Real vlastně asi skončil, ale keď sa... Ja, ja stále keď na ten Real pozerám, tak myslím si, duba, že Odegaard duba. má... No, tak myslím si, že Odegaard má veľkú šancu sa tam presadiť. Po sezóne. Zvlášť, bude podávat takéto výkony a Modrič půjde. zrejme preč. Mhm. Mm Či? Jo. Jo, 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 jo. Jinak ten Moreno, levej back, koukám na Betis teďka, levej back, uh, Alex Moreno, tak tu je ten, uh, to je ten týpek, ze kterým bychom mohli natočit video. Já nevím, který to je, dneska se mi celkom pozdával. Jo, Ale jsem sledoval tady. jsem, 45 minut jsem sledoval, jeho první polčas. Aha, aha. Bolo ho vidět, chlapce. Jo, je do... myslíš, že má, má potenciál jakoby na něco většího než Betis, nebo ne? Tak já ja nevím, tak hrál proti Betis, hrál proti Realu v základě, celkom uh -huh. ho bylo vidno, já ja jsem no. hned viděl, že Alex Moreno, jsem si nedzpomenul, že to je ten borec. Uh -huh. Uh -huh. A tak, mal tam Rodriga na své straně. Uh -huh. Aha. viděl jsem ho poučas. No jasný, jasný. jsem straně na pozornost, ale prostě bylo ho vidno, bylo Moreno, uh -huh. Moreno, Moreno, Moreno a tak, víš. Já se možná občas podívám na ten Betis, tío, protože by mě to docela zajímalo, jak, jak on na tom jako bude. Kámo, ale nonstop. No to já vím, že hraje v základu, to já vím, ale víš, jestli má i na něco většího. A by to možná bylo zajímavý video, kdyby jsme za ním dojeli, no. Ale to je o tom zase až někdy jindy. Um, no, asi tak. Ale asi dneska neví. to dáme asi bez otázek, protože já jsem rád, že neumřu na krk. Kámo, aspoň tři dajme. Ty vole. To tak viděří. něco vyber na Instagramu, ale pojď fakt nějaké to. <coughs> já se úplně celou dobu, co nahráváme, hej, tohle je pro mě suverénně nejhorší Uh, jakože nejhůř se mi to nahrává, protože já celou dobu se snažím, abych nekašlal. Ako ti věřím, ale dajeme aspoň 3, abychom nebyli. Za... Jo, tak ve, ve, vem něco, vem něco z Instagramu, já jsem dával uh, na stories, já nemám u sebe mobil teďka. A na jaké stories jsi dával, kámo? No, no má na Instagram fotbal tradičně. tak tam jsem dal otázky do rozkecána, stačí to rozkliknout a tam budeš mít všechny otázky, tak tam něco z toho vyber. Víš, co myslím? Já vím co myslím, mě to vůbec neukazuje. Tak počkej, já se to podívat, já dojdu pro mobil. Možná by si to nebudu žádat. A už, už jsem někdo mě to našel. dobré. Máš to? Hej, našel jsem, tam bylo strašně veľa lajkov, víš, a žádná otázka. Je, je. Ale počkej, ty to hledáš špatně. Už to mám? Já vím, ale uh, přes co jste našel? Přes o uh, upozornění. No, tak tam to právě nehledej. Uh, otevři si normálně storku. No, ale už mám všetky. Jo, už se s tomu dostal, jo? Jasné. OK, dobrý. No a ty taky mám. Hej, tak každý, každý vyberem dvě teda. Mm -hmm. Tak může začít začínám otázka pro prážu. Kolikokrát ti někdo povedal, že, se podobáš na, že na Masona Mounta? Hej, podle mě třeba každý zápas Chelsea mi to někdo, na, aspoň jeden člověk napíše. A kámo, když on dá gola, když dá Mount gola, tak prakticky nemám ve zprávách nic jiného. Ale jakože, po, jakože letošní sezonu mi, my, my fakt jako každý zápas, jakože každý zápas, kdy hrála Chelsea, mi aspoň jeden člověk napsal, že, že proč jsi mi neřekl, že hraješ základu dneska začal zí, nebo, nebo že co děláš základu a tak dále mm. takže asi tak máme já teďka něco vybrat? no možná i na preskočku mm. mrzí vás, že nebude česká lokalizace ve fotbalovém manažerovi? mě vůbec uh, mě jo ale ta Čeština by se tam měla nějakým způsobem dát. Uh, musí to samozřejmě někdo tom, udělat. Dneska jsme o tom vědli diskusi. Tak dneska jsme to právě řešili. Ale, ale ta, tu češtinu tam někdo jako dodělá. Samozřejmě by to bylo mnohem lepší v Češtině, ale není. Takže to někdo jako udělá. A, a doufám, že to bude jako, že co nejdřív na tu 20 každopádně. I tímhle vlastně my jsme se nějak. Dneska jsme zrovna řešili, kdy, kdy dohrajeme tu devatenáctku takže pravděpodobně o týden později ne, že, že bychom nějak měli dát první stream zase. Doufám, že se nám to podarí. Nebo no záleží, záleží, to na Velkovi, jak bude mít, jak mu vychází brigády a tyhle srandy. No, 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 ale já mám teda jakože dost nabitý týden. Další, já většinou jakože, přiznám se, já většinou útorok, středa mám vlastně víkend, jsem na internátě, prostě žůrky a podobné srandy a vlastně od čtvrtka do pondělka, kvázi som akože v pracovnom režime a čtvrtky se vracím stále domov a vtedy vlastne dopisujem video rýchlo lebo v piatok celý geně robím v reštaurácii od rána do večera, prostě už nestíhám nič a když z reštaurácii o 11:00, tak streamovat 3 hodiny další se vám velmi nechce a sobota většinou je futbalovaná, tečáme rozkecáno, bla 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 a dokonca teraz najbližšie týždne ještě mám dokonce, idem na stuškovou, idem na ples a podobné veci, čiže bude to komplikované, ale snáď 16. v sobotu by to šlo snáď. Mm -hmm. Tedy aj reprepauza, pauza, nejdu žiadne futbaly v telke, iba repre, tak vtedy by to mohlo ísť, dúfam, že se nám to podarí. Jinak za mě už tam nic extra zajímavého není, tak poslední otázku můžeš vybrat, jestli chceš ty. Já už tam nic nemám, já jsem pro teďka všechno. Nic zajímavé tam není. Tam hmm, tam mě jako ne moc. A no. pozice Nika Kováča po dnešku? 1 -5 prehrať? No. Tam uh, jako OK, tak to je jako jo, ale zase uh, nevím, já si nemyslím, že by úplně ho měli jako hned vyhodit. Víš, kvůli tomu, že se prohraje, navíc hráli o desíti a tak dále. No ale tak všeobecně ty výsledky asi nejsou velmi fajn. No to, ne, to nejsou, to nejsou, no. A zase na druhou stranu by tam šel. Mourek? já, co jsem tak písal s chlapcami z Bayernu, tak oni dost hovoria o Ten z Ajaxu. Mhm. Uh -huh, to by bylo zajímavé, no. Prakticky jen o němi píšu. A dost veľa fanoušiků Bayernu, respektive čo sledujem tu komunitu, tak prostě Kováča už odpísali. Aha, Kámo, ja ti nám jednu situáciu. Dnešnú. Prvých 10 minút sa to dialo, lebo potom vlastne dostal Boateng červenou kartu a sa to vlastně celé pomenilo. Mm -hmm. Ale a ak ti poviem, uh, dajme tomu, 5 hráčov, ako by si usporiadal obranu, keď ti poviem týchto 5 hráčov, hej, do štvorice. Mm. No. Davis, Alaba, Powart, Boateng, Kimich a dám ti ešte Millera. Hej, ty máš 6 hráčov, ako by si to vyskladal? Obranu, z těchto šesti hráčů. Miller byl... v obraně? Ne, ne, já jsem jenom šest hráčů, víš? Ještě jednou, ten Davis. Davis? No. Alaba, Boateng, Pavard, Kimmich, Miller. Tak Kimmich hraje taky v záloze, ne? No, ale ako by si z těchto hráčů vystavoval obranu Bayernu v dnešním zápase. Uh, tak uh, Alaba vlevo. Pavard s tím, s Boatengem prostě taky Mich pravo, jako pokud chceš to udělat obranu, tak no, takhle teraz, ale jako normálně no, by dal taky, Kimicha jako taky, do zálohy ale... tak by si to vyskladal a v dnešním zápase to vyzeralo asi takto Alfonso Davis levý obranca prostě krytelník no, no. obranca, stopery Alaba s Boatengem a na pravé obran obraně na pravé obraně Pavard a kým teda v záloze a kým ich zálohe? Uh -huh. No, má svoj svet. Neviem, akože kým ich zálohe, za mě nie, ale dajme tomu, že áno. Ale potom ten Davis a prečo Poward, pravý back a prečo uh -huh. Davis ľavý, on je pozíčne úplne mimo, to je krídelník. No jasný, jasný. jasný, jasný, jasný. A prostě celé to nedával. Je pozerať na to prvých 5 minút. co uh -huh. je proste, to vôbec vás vysel. <laughs> no a asi tak, Nikokovač proste. No vidíme, ale je dost možný, že tomu Kdy neustojí, no. hm, hm, hm. Je to možný. Ale dneska asi všechno, ne? Asi jo. Hmm, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. Neodlehčíme to? Hmm, dneska ne, nemůžu mluvit. <laughs> Dobře.